A druhé překvapení je to, že se naprosto spontánně vytvořil sbor a také hudební těleso, nevím, jak to úplně nazvat, z našich rodičů a učitelů, který se postupně rozšiřoval. Takže ze 3 lidí nakonec tady bude asi 8. A ti si pro nás připravili, to už je úplný závěr, 2 vánoční písničky. A teď jsem zapomněla ty názvy. Věslí dítě spinká a druhý je mou dobrou zprávu hlásí. Přátelé, dobrý večer. Jak říkala paní ředitelka, je to spontánní sbor, ale to znamená hodně narychlo, takže my jsme měli asi 1,5 zkoušky, mezi tím jsme učili, kdo bude hrát, kdo bude zpívat, kdo bude kapelník. Jsou to 2 skladby, které se nám moc líbily, které vybrala Líba z repertoáru Spiritual Winter. Takže, kdybyste to znali, tak nás to nenechejte. Když nebudete znát slova, tu melodii chytíte, tak si to, paní asi 30 slov, tak třeba zpívěte jenom tu melodii. A já myslím, že je jasný, že vrchol večera už byl, takže tohle je už přítel. Jo? Tomáš.